Ale Kamenu. No, to jde ho. Všechno si to Já filmuji moje legendární vítězství. První cesta. Jak ho napřu. Hej, idioti, a kde jste nechali sovu na prdele? Hošíte se. Sova poslal segru. Sova oře. Co vás suší seno, vole. Tak to zkouším. No ještě jinou. Aj. Další to je forma. Žalury. Hej. Až do dna. Neustál jsem tak. Vy jste do prdele. Kdyby se radši koupil to auto. Jo. Já už jsem mu to říkal, no. Kravinu za 10 litrů, ty. Jo, tak já si chci vykstat tu okna, nemůžu. Tak dělej, já se pomůžu. Jo, to víš, jo. To, jsi takhle. Jděte do parda. Hoši. Rozvěr? Tak kurva, co tam dělají, vole? No, a je to tam. Hoši, všechno vidíme. A je to tady. Už se zanaběhl na to. Tož to. To bude free foto, vole. To na free video to dám, vole. Mám takový pocit. Za to dostanu plaky nějaký, vole. To už je začátek tvojí kariéry, tady to. Jako to bylo špatný. Tak to rozmalte, co vidíte. Počkej, koukám tam včera, to musím na to natočit, vole. Neskočte, ty vole! Koukám. Hej. Jděte do parda. No dobře, no tak budu držet tak nějaký soukromý. Natoče. Ty vole. Tady máš člověk chvíli. My máme maso! My máme maso! My máme maso! My máme maso! On je prej sadomaso. My máme! Sadomaso nebo to říká? Jdem si na maso, no. Jdeme rec. Jdeš dál? Český Budějovice. Sparta, Praha. Budějovice. Sparta, Český Praha. Budějovice. Jo, vy se podejte. Budějovice. Hoši, jak Budějovice. A pojďme, hoši, pojďme, dáme gól. Dáme gól. A teďka Já, nenahráváš. co se furt přehlíkáte, sakra, se teplý, sakra. Máš tam to červený? No něco tam. Jo, nahráváš. Ty vole. Já to do prdele. Já chodím na ostro, vole. Já jdu na pivo, vole. Na pivo, vole. No já jdu taky na pivo. Pojď. Český Budějovice. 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 Český Budějovice. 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 Dynamo Budějovice. To jsou borci. Dynamo. Jede na to a má postavu o malinkou vynější než já. Fotbal, vole. Fotbal, vole. Jestli to spadne, vole. 10 000 Jestli se asi koupil auto. Je to jedno. Kdybych měl auto, tak Ulička by byla za 8 korun. na polovičku. Kde se to přibližuje? Kde se mohli kněží 2 sudy. To nepadlo.
to máte větší než on. To je kočka. Ale nemůže být zrušeném stavu. Tak je tam na ty čistý budovice sakra. To je spodná. To se jako našel na netu. Kokyč. Co? Ježiši, to jsem se dělal. Nazdar. Je vejinký nos. A je hodně blízká. Ale nemůžu, vole, natáčet něco jiného, prosím. Já jsem špatný, no, vole. Ale na té vysavce, jak tam přišel, tak to Dostane, že jsme neupaspaty, Co? To je pivo, kozel. To je konečně nějaký pivo. Víš, proč mě je špatně? Že piju to zase chodě moc. Jako zase mi tvoje příště. Ty vole, ještě řekni, že to taky je chodě moc špatná prostě. To je patok největší. Takže pro nás lidí a částko asi tak 40 lidí. V té době 140, nás to trvále, že bych to chtěl prožít, takže jsem se jako vyhrál do dobré Co máme na tom lístku? No. Divatele, vzpomínáme na to, dobrý truben tam filmovat holky. To by se mohli. Boží, jaký kočky, ty vole. To je jaký, vole, chlapi, to je na hovno. Chci přitáhnout na chatku a tam máš filmu. A jaký holky, vole. No a přitáhnout to na chatku a tam máš filmu. Na filmu, Na vůbec záleží, že jdem do vitru. Bacha na to. na filmování jsou taky dobrý. Tak co je s tím fotbalem? Sorovo, otevři hubu. Co? Otevři hubu. Já jsem napít, nebo počkáme. Ale co je povětu, to má dobrý. Ale? No počkej, pálky na mě. Pláca mouchy. No to půjde, no to půjde. To je trošku ohnutá. Vidíš to? Jedna byla, no. Myslím, že zajdem do sportu asi. Tyhle ty mají po sezóně. Pořádnou mrdu to do. Žádný. To je špatný obutí. Teď on má pantofle. Kokyč, ty to asi taky hodně dobrý, víš? No jasně, jo. Už to Kokyčovi. Technika. Zklamal jsi. Zklamal jsi. Roger. A jo, to byl on. Co do sakra, co to je za baterku tady to? Jaká baterka, vole? Ne, sakra, paměť ti dochází. On je tam natočený šachy, blbec. Už to je někomu jinému, já už s ním nehraju. Naposled, vole. Poslední hra. Dej to Kokyčovi. No to asi nebude vypadat to moc líp. Šibole. Ještě tamhle ten, ať to všechno vidím a pak... Ukáž mu to. Kolik tam ukazuje minut? 4. 4? No je prý. Tak se není co točit. A jo, tomu to jde, ten už to někde držel v ruce. Krásavší chvilka. Zadece, no. Ty vole, síť a tenis, vole. Jo.
No, no. Ale bylo by jak málo míčů tady. A když to byl bavit, tak jsem hodně dobrý v tomhle. Jo, já jsem teď jaký jsem hodně dobrý. Jako v tenise. Jo, který se taky dostával. To takovej, No, tyjo. ode mě. No to jo. Někdy. No na škole ještě, byli jsme Jo, hráli. no, to jsme začínali. No. No. To já jsem začínal hrát. No. Ale od té doby to hraju. To už hodně. Ale blbě. Ale hraju. Ale blbě. Nemůže být každý dobrý. A ty to nepřemýšleš nějaký porno sodovi. To jedem chlastat radši. To nic není, vole, co chceš chlastat? To je prázdný. Jste se dobit sami, to jste to všechno. Další. Máš nějaký karetní hry, ale... Smrdí ty vole. Kvalitní práce. No tady už si tam nic není, vole tam. A to jsem se na chvíli podívat. Ještě tam je, tak ještě tam zůstane v tom, vole.